suchoš, no. A já se dívám. Mně se to stávalo, když to mě třeba mluvila taky matka. A táta taky, protože taky mluvíš úplně. Táta taky. Tak jo! Tam je věk určitě. Když je to někdo starší, starší než ty, tak je ti zlého. Já... No ale když na mě mluvila moje mladší sestra taky, tak mě to bylo... Když se tebe mluví někdo extrémně krásnej... Ne. Člověk, když se tebe mluví člověk. Ano. Ne, no, to počkej, my jsme si podali docela nic. Proč se k tomu dva zase, jo? Dávám ti díky. Díky. Dávám ti dík taky. Díky a tík taky. V čem je rozdíl? Tíky a tík taky. To bylo to samé, když jsme říkali to modrý, a to fungovalo, a pak to přestalo fungovat. Přesně. Tíky a tík taky. Tak se vrátím k tomu já. Když je to slovo delší, než má pět písma. Ano. Já. Řekni taky já. Já. Vole. My jsme všechno vyčerpali, vole. Ne. Tak řekni. Řekni. Já. Já. Já taky. Kluci, já jenom, že vás neslyším. Já. Já taky. To musím analyzovat, prostě, když je slovo a pak se to slovo zopakuje a přidá se k tomu ještě další, tak je ti zle. Tak třeba, zajíc, zajíc. Tetřev. Tetřev. Dobrý. Ne, ale když řeknu zajíc, zajíc, tak je tam už... Zajíc nebo taky vlk, že jo, to je... Jo! Nebo zajíc. Ha! A je to tady. No. Moment, připrav si zvonek. Když jsou to příbuzný slova. Ne? Jakože zvířata, nebo barvy, ne? No, tak to taky ne. Tik-tak. Tik-tak jsou příbuzný, ne? Tik-tak? Tik-tak. Hele, tik-tak je v pohodě. A tik-taky? Jo! Jo! Množný číslo. Ne? Ty vole, ne, jo. To je skurvená hra, zasraná hra. Děti. A volám se. Tak třeba to, já nevím. No. Tik tak je dobrý. Ne, počkej, co jsi říkal. Tik tak je dobrý. A tik taky? To je, můžu to zkusit taky? Počkej, vydaš věnčka, kurde. Když je tam slově T. No, přesně, vole, super, hele. Trubka. Taky dvě trubky. Už je vole. Když je tam slovo, který začíná na T, a pak je jiný slovo úplně. Trubka tekce. No to byl dvě T, to je špatně. Trubka židle. Trubka židle, taky stůl. Tak ty vole, to jste měl říct hned, slovo taky. Ty vole, ty vole. Ty vole, tak to je. Ty vole, vy dva byste si tam měli dát O2 Arena. Ty vole. A to bylo ale těžký. Taky. No víš, jo, taky je takový jako těžký slovo, že? A to byste dělalo zle, když jsem říkal jako modrý něco, modrý legíny. Ne, jo. A taky bylo bodky, ne? Jo, to taky. No. Paní má modrý oči a ta vedle taky. No. Ale vlastně jako... Ale vole, může to bylo. Je, ty vole, to je. Ty vole. Když máme večer se představit. Když se to neumí, vole, jak to lidi nedělají, hádá. Rozmyšlel, či bysme si nemohli... Pár vyvolený. Řekl frér, který celou dobu sám si projížděl vlastně. A nemohli smyslnej, ty vole. Ale rozmyšlel, či bysme to teda nevypeckovali fakt tak, že bysme zkusili dát nějakou hádací hru aj pre Richarda v tomto momente. Já myslím, že po tomhle už je to vůbec zbytečný. To,
toto akce řeknou seznam. Ale myslím, že fakt můžeme nechat na těch lidech, no? Čím se chtějí zabavit. No, party už ne, lebo to je podobné, aj party a seznamka je veľmi podobná, jak toto, ale nejakú inou hádací hru pokojne, čiže zostáva tam reklamace, zostáva tam interview, zostáva tam tiskovka. Ty vole, to sú všetko perly, ty vole. Alebo... Hádaní písničky nemáme jak rád, bohužiaľ toto. Hele, jako ja myslím, že jediný problém z party je ten, že posun přijou další lidi, jo. Jinak my to... Ale já klidně jako dám party, jak vidím konfrontaci tady, ale no. To nie, to by som nechcel já zase, ale dal by som betl jako reklamaci podle mě celkom, ne? Co? Mně to je jedno. Já hraju, co mě lidi řeknou. Já bych byl rád, kdybyste viděli aj Richarda teda. Prvně vidějí vole celou dobu, ne? Ale v taky ty HTC polohe. Tiskovka! Tiskovka? Dáme tiskovku? Tak si daj honitba tu reklamaci. No, tak jsem to myslel. Dobre, tak dáme tiskovku. Dáme tiskovku teda. To si dá tiskovku? Jakub a... Tiskovku? No, Richard. Ne. Tiskovku, pardon, prepáčte reklamaci. Zaseknutý som, hej? Tak tiskovku. Ne, reklamaci si dáme, hej? Já si ji dám rád, nebo myslel jsem to? No. Ty vole, o co jde? Hrajeme spolu reklamaci, Richarde. A jdeš dozadu, hej? Poprosíte ten nějakou dámu zase, aby s Richardem vyšel, pojďte se třeba. Ty si sedni sem a sleduj mistra. Taky mistra. Dívej se. Dávajte nám mandáte. Richard? Nevím, dobré. Co ten na výber, že nepřijde? To mně přijde moc. To, že jako mluvíme ty vole od půl šestí, prostě. Je to dobré tohle. Tak pojďte ho nem rychle vybrat. Pojďte rychle vybrat, ta holčička může mít celoživotní trauma. Pojďme vymyslet nějakou věc. A ta malá taky. To zboží, teda si vlastně Richard koupil u Ondru v Krávě, hej? Co by to tak mohlo být? Mohlo by to být nějaká fakt taká jednoduchá věc, na kterou by mohlo relativně rychle přijít. Rezervativ. Toaletní co? Jako hajzel, no. A, prostě. Je výstup. Já jsem počul, že toaletní výstup, já si myslím, že to je nějaká část divadelní hry. A teď se vám jako dívej. Čiže, že bychom dali také to něče jednoduché, fakt úplně, že... Je to jedno, zadejte. Dobrá, zkuste něco velmi jednoduché. Ako? Kalendář možno? Mně se zatím nejvíc líbila toaletní mísa. No, prodej mu toaletní mísu. Jasné, prodej mu toaletní mísu. Normálně mísu. Stejně pomoci, že ne, to rozbití je to plný. No. Podle mě tam padne něče v tom slova zmyslu, že obchal jsem to do zásuvky. Slečno a Richarda. Zavolajme Slečno a Richarda, díky Michal. To je se zvědavý teda. No. Si to akože mistr ukáže. Slečno, slyšel něco Richarda, alebo nie? Ne, já jsem z nich neslyšel se nic. Jsem se z nich snažil dostat pin kódy. Richard, čiže v tejto hre by si mal prísť na to, že aké zboží si koupil túto uvonku, dobre? Veľmi, no, to sa mi líbí. OK, počkáme, kým sa oblečieš. OK, nech sa páči, začína sa reklamace práve teraz.
Kristus. Prosím, čest. Čest, promiňte, já jsem byl zrovna dole. Já jdu reklamovat, posílá mě náš farář, jdu reklamovat tu věc, co si u vás včera koupil. No a co se stalo? Přibyli jsme to na zeď. Přibyli jsme to na zeď. No. A nějak to na ní nedrží. Tak jsme to tam přilepili lepenkou. A drželo to? Cože? Drželo to? Drželo to, ona blbě nevypadá to hezky vedle Panny Marie a Betlema. Řekl jsem něco vtipného, Bůh mi odpust. Ne, takže jako vy jste to dali vedle Panny Marie a Betlema. Vedle Panny Marie a Betlema, jsme se takhle to koukali s panem obcem, s farázem a říkali jsme, to nevypadá dobře. Jak to? Bylo to velký. Komu? Komu to bylo velký? Našemu kostelníkovi. Aha, a co se stalo panu kostelníkovi? Jestli vlak toho upad, tak je to proto, že to je na zdi, ne, že to je velký, jo? On nepadá, on mu vlakuje nohy. To si mohl oblíct. Prosím? Kostel, to bylo pro kostelníci, to může oblíct. Oblíct? No tak jako může si to i oblíct, ale podle mě mu bude třeba zima na bedra. Zima na bedra. No, nebo na kolena. No. Nebo na kolena. No, nebo na přirození mu bude i zima. Takže na pindíka. Na pindíka, no. A podle mě mu bude třeba i zima na prsa. Ale jako hlava bude v pohodě. Pokud ovšem nezafouká ze zadu. To si myslím, že bude v průvanu jak prase. Ano, jsme s tím nespokojení, protože je z toho velký průvan. Průvan? Je z toho velký. Tam tak, vy jste to dali na zeď. Na zeď, veme pane Marie. Šel z toho průvan. Šel z toho průvan. Takže vy máte asi někde mezi panou Marií a Betlémem klimošku, jo? Nebo? Ne, tam jsou dveře. Aha, tak jste nechali, takže vy jste to připevnili, moment, ještě jednou. Vy jste to připevnili na dveře mezi panem Marie a Betlém a šel z toho průvan. Ano, obrovský průvan, velmi se říct až jako huraga. A dveře byly zavřený nebo otevřený? Pootevřený? No, pootevřený. Co myslíte? Já myslím, že byly pootevřený. Určitě byly pootevřený. Zavřete dveře, bude po průvanu. No, tak to je paráda. Super. Dobrý, takže ještě jednou. No. Bavil jsem to, dal jsem to na dveře. Ano. A když šla okolo počtečka, tak nám tam hodila noviny dovnitř. To je v pohodě. V pohodě? Hm? Akorát to musíte stihnout přečíst, než přijde kostelník. No. Rizo, super. Učím se. Dobrý. Ty mi taky, vole. Takže promiňte. Kostelníkovi je průvan na bedra. Já jsem to strčil do zásuvky, aby to dělalo funkci, jakou to dělat má. Dal jsem do toho prst a nepříjemně mě to bacilo. Tak to nevím, co vás teda bacilo, ale to už tam musel kostelník předtím něco provést. A něco asi hodně velkého, když vás to bacilo. No. Kostelník provádí různé věci, ano, to je pravda. To je mně jasný, no. Já jsem do toho vlez. Když to bylo na těch dveřích? Na těch dveřích. Tak teda musím říct, chlape, když jste Spider-Man. Tak dělal jsem semináři gymnastiku, ale vlez jsem si dovnitř, no. A kufr jsem musel nechat venku. Ten se tam už nevešel. Neříkám, že by to bylo nepříjemné. Vy jste si celý vlez dovnitř. Celý, takhle jsem tam byl. Takhle? Takhle jenom hlava koukala. A dobře, a když přišel kostelník, tak co? Ten mě neviděl. A tak a hlavička asi dostala teda v tom případě zabrat, že jo? Já na něj bafnul. Je, a co vám? Se posral z toho. Všechno zatím v pohodě. Už jsi takový zvláštní kostel. Takže to je všechno v pořádku. No takhle, všechno je zatím v pořádku, jenom bych to sundal z těch dveří, podívejte. Je dobrý, že jste šikovná parta, která je schopná prostě s tím zacházet, i když je to přimontovaný na dveře, jo? Na to přišlo, že to bude lepší. Myslím si, zkuste se podívat pod dveře, tam to nebude dobrý. Já mám pocit, že se to v tom neudrží. Takže, sundám to z těch dveří. Ano.
To, že jsem se tam schoval Kostelníkovi, je dobře. Kam jste se schoval Kostelníkovi? Ty vám říkám, koukala mi jenom hlava. No, jo, už jsme zase zpátky. Vy jste si do toho teda vlez, koukala vám jenom hlava, chtěl jste bafnout na Kostelníka, ten se posral, všechno je v pohodě. Jo? Tak až se stěžuju. No, přesně. A nechcete to přeci jenom sundat z těch dveří a umístit? Vy nemáte v kostele žádnou místnost, kde by bylo jako lepší tyhle ty věci provádět, než... Máme zpovědnici. Tam to můžeme... A nebo si můžete vysrat v kazatelně, to je taky pěkný. To ne, to my tam nesedeme, my tam chodíme, my chodíme za špitovní zeď. Jo? Hm? Tak jo. Hlavně Kostelník. Já jsem si jednou lez do trávy, koukala mi jenom hlava. Šel Kostelník na něj bafa, mě poslal, tak je v pořádku. No tak já myslím, že si jako o to vysloveně říkáte. Já se vždycky jedne schovávám, mám poslanou hlavu. Tak jako když si zrovna lezete do trávy, že jo, anebo prostě tamhle, tak jako mám pocit, že vysloveně si přejete, aby vám někdo poslal hlavu. No mi neříkejte, že si vlze někdo do trávy, že někdo půjde, kde si sundá kaloty a posane ho. No já myslím, že jo. Ty si řekne, hele, to je ten chlápek z té mísy, ty krávo. Já jsem z mísy. No? Ha, ha, ha. Vy jste z mísy? Ty byla mísa, to je básnička. Jakube, myslím, že teď teda, myslím, teď se dá, dávej, bacha. No, prosím, co je básnička? Dědova mísa. Dědova mísa. Řekněte básničku, dědova mísa. O, dědova míso. Mísa. Já si koupil mísu u vás. Záchodovou mísu. Říct, takže je to jednoduchý, stačí, když to někdo řekne a dá se to uvolit. No jasně. Dámy a páni, je tam někde mezi vámi ten papír, ještě nachází se to někde?